Poslední video, který myslím si, že bude docela kratoučký, je sdílení a kolaborace. To je vlastně takový zlatý grál toho, co jsem vás chtěl naučit, a ve chvíli, kdy vlastně naši učitelé budou umět sdílet a kolaborovat v Canvě, tak to otevře možnosti a už třeba to nebude, že pošli mi Word, ale někdy třeba i zvolíte tu variantu, že si mezi sebou pošlete prostě kanvu a budete v ní nějakým způsobem spolupracovat. Já tady pokračuju dál v té whiteboardě, ale teďka na co my se zaměříme, tak je tady to sdílení. My jsme skrz to sdílení zatím dělali stahování v různých formátech, dělali jsme veřejný odkaz. Co je ale ještě důležitý, takže tady můžete sdílet s konkrétními lidmi a můžete živě spolupracovat na nějakém projektu. Já buď tady můžu někoho vyhledat, takže když já tady vyhledám sebe, a to je můj normální účet, který používám standardně, tak si tam přidám sám sebe jako vlastníka a teďka já se na to dostanu v druhém prohlížeči. Tak, tady vlezu do Canvy a uvidíte to kouzlo. To znamená, na pravé straně já mám tu starou kanvu a na levé straně tak mám svůj oficiální účet, kde mě tady už přišlo upozornění, že mi to bylo sdíleno. A teďka já vlastně můžu upravovat najednou dohromady jeden soubor, což je právě úplně úžasný na tu kolaboraci, že dva lidi můžou najednou pracovat na jednom souboru a nemusí vůbec řešit nějaký, že by koukali do jednoho počítače nebo si to nějak sdíleli obrazovku. Jo? Takže tady já zase, když jsem tady na té pravé straně, tak vždycky vidím myš toho druhého. My když to s dětma děláme na informatice, tak třeba máme kolaboraci 5 lidí zároveň, takže 5 myší tam takhle běhá a každý tvoří nějakou část. Já si takhle skočím ještě do strany a myslím, že kolaboraci jste pochopili, jakým způsobem to vypadá, když to editují dva lidi zároveň. A ještě teda, já jsem původně se přidal přes tady to, že jsem tam dal přímo svoje jméno nebo e-mail. Ale ještě byste měli umět tady úroveň přístupu. Teďka tam máme úroveň pouze přidaní lidé mohou mít přístup, což je teda ten můj druhý účet. Ale já bych zároveň mohl dát přístup všem na gymnáziu, to znamená, to jsou všichni tady v té naší education skupině. Takže takhle bych to přepnul. A teďka už můžu já poslat odkaz. A kdo bude mít ten odkaz, tak mi může editovat můj design. Nebo nejsnažší je prostě dát kdokoliv s tímto odkazem, má přístup a zase skopírovat a komukoliv to pošlu, tak bude moct editovat a přidat se k nám do týmu, pracovat na tom designu. Pokud bych to někomu chtěl poslat, aby to viděl, ale nechci, aby to editoval, tak tady dám, kdokoliv s tímto odkazem může zobrazovat. A v tu chvíli komukoliv ten odkaz pošlu, jo, můžu to simulovat například, takže dám anonymní okno a pošlu si tenhle ten odkaz, tak ten člověk tu kanvu vidí. To znamená, tady tím způsobem to můžete sdílet například studentům, pokud nechcete, aby vám to rozbili, což je relevantní případ využití. No a právě tady to kolaborování a sdílení si navzájem, tak budeme zkoušet na tom živém kurzu, tak proto jsem vám to chtěl takhle ukázat. A teď už asi nic víc do videí se mi nepodaří dát a zbytek už si vyzkoušíme přímo na tom kurzu, kde v týmech budete tvořit nějakou tady z těch 3 věcí a já tam budu pobíhat a pomáhat vám s nějakýma případama, kdy třeba nebudete vědět kam kliknout a tím si myslím, že se naučíte úplně nejvíc.